Ale my tady doufám, že se zabít na slonu, ale já se zahraju, kde budeme zase zabít Pikmana. Hráli jsme trošku za kamerou, takže jsme si tady koupili novou mapu, která zatím není o ničem, dokávat nebudeme mít nějaké rychlé vozidlo. S košíkem to nejde a jsem tu spolu s Honzou, takže ahoj lidi, je to je Honza. Jinak jak se dneska máš, Honzo? Dobře. Já se mám taky dobře, můžete to klidně napsat do komentářů a tohle tu reklamu okamžitě vypíhám, protože to chci štět. Tak dobrý, to aspoň si zahrajeme. Vezmeme si charakter, máme pořád stejný, vehikl, tohleto a jedeme naplno. Škoda, že nemůžeme vyskočit, když máme tuto pozici, musíme si dát pozici na vyskakování. Ještě to bez myšlenu, ušetříme si nějaký ty strachy, abychom si... Cože? Takže si dáme pozici tohle, tak jsme mohli když tak vyskočit a teď vyskočíme. Takhle front flip, škoda jsme nedopadli na hlavu, dopadli jsme na všechny končetiny. On nás ten košík přiletěl, jak si dal i nový pes skore, přes 10 000 to bylo, což bylo super. A teďkom bych si vážně, teďkom bych to chtěl dát. Mohl bych hrát já nebo nemohl? Mohl, jenom potom jsem skoku, jo? Ano. Tak si zlomím úplně všechny končetiny na 100%. Jestli teďko nebudu mít zlomený ještě 8 končetin, tak se hodně naštvu. Zase to stejná reklama, která nás strašně štve. Ano, to štve. Já nevím, proč nám to pořád ty reklamy dává. A máš náhodou zaplou Wi-Fi? Mám zaplou Wi-Fi, ale myslím, že ta hra nebude fungovat do Wi-Fi. Že reklamy si dávají víc z Wi-Fi. Ale to je úplně jedno. To je jedno, zlomil jsem jenom tři kosti, očekávání jsem zkoušel zlomit čtyři. Poslední pokus a hra Honzo. Páčeme, vypadneme na košík, bylo dobrý, ale vzpomenulo nám to náraz. A... Vypadlo to hlubě. Tak. Takže dáme stažitečko, si dáme replay a dá si z hru Honza. Ano lidi, takže hned budeme skákat. Podle mě si skočil trošku blbě, že si neskočil a že jsi byl nahle, že to vůbec podle mě nepovede. Ty si zastavíš na tom kočíku. A jestli si nechtěl schodit, nebo tady si nechtěl schodit. Ještě jednu hru? Jo, musel ještě jednu hru. Co si to musel jít do toho, ale ty chceš neskočit, ty musíš se rozjet. Zase si skočil trošku blbě, takže spadneš na košík a moc si nepovede, ale teď si dobře. Teď je ten košík dobře odrazí, až to do tý zlí se dolezí. Což bylo dobrý. Škáme si skočila reklama, to je trošku pěkná. Ano, mini kuleční. Ale vůbec mi nevím. Neměl jsi náhodou kuleční? Jo, měl to má. Jak pokud budeš tu písmený s Google, tak to pište do komentářů. Lajkuj, že se mi nejsi tenhle kanál. Protože za chvilku budeme na hranici na těch obyvatelů. A pokud budete chtět vidět naše obličeje, tak na to tak na video a speciál za prostě obdělatelů. Jestli to hodně nikdy dosáhneme, což doufám, že ani když nám chtějí jeden obdělatel, tak dáte 15 lajků, což nedáte, protože říkám 15. A ukážeme svoje obličeje. Ano, to ukážeme. Ty jsi zlomil 7 kostí, ty máš takovou zlomu. Jedna konzumci, kolik konzumci ti dá, ne Honzíku. Co to ukáže? Víš, tak to ukáže. Možná to ty máš blbej obraz, myslíte. Strašně blbej. Ty tam sedí. Teď budu hrát já. Teď si zlomil 6 kostí, to je taky blízko. Já nevím proč, ale přijde mi, že ty zlámeš víc kostí a já dám větší skóre. A se budu skákat taky dřív, jako ty. Teď se tím dopad na záda, tam má tolik kostí člověk, to jsem musel jít vůbec tolik. A tak jsme jenom 4. Nějaká divná reklama. Která nás vůbec zajímá, protože nás zajímá, jak zabít Pikmana. Wow. A nejradši bych to bylo lidi této reklamy. Takže, zlomil jsem jen 4 kosti, což mě
dveře, ale tak jako máme tu odborníka na lámání kostí Honzu a odborníka na highscore Matěje. Teda z Rahokama TZ. Prozradil jsem své jméno, dobrá. Ale už to nikdy nebudeme mluvit. To by bylo poprvé. To bude jenom pro komentář, můžete psát Matěji nebo Drahokame. Tak. Tak, teďka budu znovu skákat. Jump. Jumpu jsme. Tak. Lidi. Teďka bude skákat Honza. Tak, teďka bude skákat Honzi. Jinak za chvilku. A teď si podle mě skočil úplně ty si podle mě žila z vakušíku na chvilku. To bylo dobrý. No, takže kolik se známe kostiček? 7. Já jsem 7. Co myslíš ty? Já nevím. Tak si řekni. Řekni si. 6. Já si to tím vidím na začátku. 7. Nebo 1. Teď nevím. Ty 7. Ne, 7. Já nic si kliknu, začnu to půjč. No dobrý, to je super, teď budu na řadě já. Kolik jsem slámal kostí? 7. Podle mě... Ještě velmi! Tvé, já tohle video bude trošku kratší, ale teď si koukneme, kolik stojí nový vehikl. A další vehikl takové jedno, takováhle věc. Nevím, jestli to bude zrovna rychlý, stojí to 700. Je to takový ten samý košík, akorát, že je trošku větší. Je to Shopkart 2, máme Shopkart 1 a potom je to wheelchair, to je to takový po ty vozíčka. A tam už stojí 1000, tak už je, tak koupíme tohle, nebo ušetříme na tohle to. Koupíme si tohle. Tak jo, tak jdeme si koupit. Dobře, můžu skákat já první. První skáču. U příští ty budeš skákat první, ty budeš? Ne. Skáču hnedka po tobě. Chvilku budu skákat já, chvilku ty. Vypadá to, že jsem měl blbou pozici. Chcete mít pozici, že se dá vyskočit podle mě. To je nejlepší pozice. Takže teď se zkusím ještě jednou, ale skončí tam divná reklama. Kterou vidím jasně, že to je kolikátý, protože to skáče furt. Nejlepší bychom je zabili. Tak. Takže... Takže teďko, že za tohle je hustý pozice. Tak jako si dáme, buď tohle, nebo tohle, ale tam to by nás, tak tady se nás podle mě převáží, ale to je jedno. Red. Já jsem ten košík udělal, co jsem přišel. Takže, malé skóre. Skóre? 1264, to je docela dobré. Takže si dáme tu pozici, to vypadá, tak tady tohle hodně bolelo. Ale vypadá to, že moc dobrý skóre toho nebude. Teď jsem si ještě hrál, zahraje Honza, a ještě tak dvě, vyber si, jakou chceš pozici, říkaj, jaká se tě líbí nejvíc. Ne. Ano. Ale podle mě nejlepší je tohle. Já si ještě jeden pokus dám, Tak tohle pozice je určitě, z toho můžu vyskočit nejvíc. Teď jsem si zlomil všechny nohy. Dvě nohy, a když jak to mluvím. Super, doufám, že budu mít 8 končetin, já mám 0. Máme tu další reklamu a po této reklamě bude hrát Honza. A my uvidíme také, kolik zlomil kostí a zlomil kostí. Takže kolik zlomil dránkami kostí. Takže 0. Teď konce na zadu. Honza? Ano. Jsem dal stejnou pozici, co mám já, viď? Mm-hmm. Ježi, ty ten košík tlačíš. Rychlejší než košík. Tak, ale zlomil jsem jednu končetinu. Já jsem zlomil dva.
Teď jdu znovu na řadu já. Vypadá to, že tento košík je naprosto neosvědčená blbost. Ale když to sledujete, možná je vysoký. Ale se přijme rychlý front flip, košík se zase krů. Takže nedostaneme přebytečný body za košík, ale to nám nevadí. Takže jdeme teď kon. Pro 0 zlomený prstů. Pardon, že se smějím. Takže tohle to bude pro dnešní video všechno. Pokud se vám video líbilo, lajkujte, sdílejte, odebírejte. Bude to jako u minulého videa, když dáte 3 lajky na tohle video, tak budu natáčet znova. A pokud dáte 5 lajků, tak budu natáčet s Honzou. Souhlasíš? Ano. Souhlasíš. Takže pokud se vám video líbilo, lajkujte, sdílejte, odebírejte, 3 lajky, uvidíte mě v videu. Nebo spíš jako, že zahraju s váma já si zahraju, prostě natočím video, 5 lajků natočím i s Honzou video. A bohužel, že se s váma loučím. Čau. Ahoj.